mála, tra-la-la-la, tra-la-la-la, byla pastýřka mála, ovečky pásala, la-la, ovečky pásala. Když ovce podojila, tra-la-la-la, tra-la-la-la, když ovce podojila, v mléka sýr dělala, la-la, v mléka sýr dělala. Kočička na ní bíla, tra-la-la-la, tra-la-la-la, kočička na ní bíla, šibalsky koukala, la-la, šibalsky koukala. Ty bys tam bratsku dala, tra-la-la-la, tra-la-la-la, ty bys tam bratsku dala, holík bys dostala, la-la, holík bys dostala. Kočička mrsná byla, tra-la-la-la, tra-la-la-la, kočička mrsná byla, bradu tam strčila, la-la, bradu tam strčila. Pastýřka hněvem splála, tra-la-la-la, tra-la-la-la, pastýřka hněvem splála, kočičku zabila, la-la, kočičku zabila. Pak rovnou do kostela, tra-la-la-la, tra-la-la, pak rovnou do kostela, k zpovědi běžela, la-la, k zpovědi běžela. Tam sebe žalovala, tra-la-la-la, tra-la-la-la, na sebe žalovala, že kočku zabila, la-la, že kočku zabila. Ukládám ti, má milá, tra-la-la-la, tra-la-la-la, ukládám ti, má milá, bys mě políbila, la-la, bys mě políbila. Jak ráda jsem se kála, tra-la-la-la, tra-la-la-la, jak ráda jsem se kála, znovu bych začala, la-la, znovu bych začala. Pozdrav milému. Vy švarní hoši jdete do boje lítého. Prosím vás, pozdravujte tam mého milého. Jak my to poznat máme, kdo je váš milený? Jej lehko rozeznáte, má bílé odění a na něm kříž má bílý, ostruhu zlacenou, na konci kopí svého má špici stříbrnou. Už neplačte, má krásná, pro svého milého. Bretonci zabili ho, já viděl mrtvého. Jej na zelené louce do hrobu vložili a čtyři františkáni mši za něj sloužili. Král Renaud. Když král Renaud zpět z vojny šel svá střeva, rukou přidržel. Jeho matka vidí Simuři, můj syn Renaud se navrací. Buď šťasten, Renaud, žena tvá ti syna krále povila. Ni ze ženy, ni ze syna se nepotěší duše má. Už cítím smrt, jak mrazí mne. Dej, matko, ustlat lůžko mé, už dlouho tady nebudu. V půlnoci žití pozbudu. Zde dole, ať mi ustelou, já nechci vzbudit ženu svou. A když pak půlnoční čas byl, král Renaud duši vypustil. Den bílý ještě nenastal a každý sluha zaplakal. Dřív ještě nežli snídali, už všechny služky plakali. Ach, povězte mi, matko má, proč sluha tolik naříká? Když koně v řece plavit byl, ten nejlepší se utopil. Proč, řekněte jen, matko má, pro koně tolik naříká, až Renaud z vojdy přijede, krásnější koně přivede? Ach, řekněte mi, matko má, proč služka pláče naříká? Šla prostě radla k řece prát a nechala je uplavat. Proč, řekněte jen, matko má, proč tolik pro ně naříká, až král Renaud se navrátí, krásnější ještě nakoupí. Ach, povězte mi, matko má, kdo ty hřeby tady zatlouká? A má dcero tesaři to jsou a podlahu nám spravujou. Ach, povězte mi, prosím vás, co znamená těch zvonů hlas? Z kostela průvod prosebný, teď křížové jsou právě dny. Tak řekněte mi, matko má, co kněží zpěv ten znamená. Má, co do to je procesí, co kolem domu obchází. A když čas přišel z lůžka vstát, na mši se chtěla podívat a když už došel osmý den, tu chtěla paní výjít ven. Zda můžete mi radu dát, v jaký bych měla vzít i šat. V zeleném, v šedém možno jít, však nelíbu bude černé vzít. Řekněte mi, matko má, co černý ten šat znamená.
Když žena skouta zvedá, se jí černé nejlíp hodí se. A když pak polem kráčeli, tři pasáčky se upotkali. To vdova je tu mýval pán, co onehdy byl pochován. A řekněte mi, matko má, co pasáček to povídá? Ale ke spěchu jen vybízí nás, chceme-li na mši přijít včas. Když do kostela vstouplí, voskovici podali a pod lavicí, jak klekala, zem čerstvou náhle uzřela. A řekněte, co matko má ta čerstvá hlína znamená. Dál dceru nesnesu ten klam. Renaud je mrtev, pochován. Když Renaud král je pochován, zde klíče své vám odevzdám, prsteny, šperky vezměte a synáčka se ujměte. Zem otevři se, pukni zem, ať mohu jít za králem. Zem pukla, zem se zachvěla a krásnou paní pozřela. Krásná Magdalena. Když svatá pana na mši svatou v den hromnic chce se ubírat, tu vidí Máří Magdalénu s mládenci si vesele hrát. Pojď se mnou, Máří Magdaléno, na mši svatou se pomodlit. Ne, ne, já nejdu, svatá pano, nevidím chlapce s vámi jít. O ano, ano, Magdaléno, ten nejkrásnější s námi jde. Počkejte na mě, svatá pano, co vezmu krásné šaty své. Jí matka vlasy rozpustila, hřebenem stříbrným češeji, tak dlouhé vlasy ona měla, až na paty jí padají. Když věnec na ně položila, pod ním se slunce zaleskne. Ze sedmi loket sametu pak jí krásné šaty oblékne. 80krát kolem boku pás zlatý vinut jest a zástěrka, kterou si vzala, ta hraje barev 36. Po cestě, kudy ona kráčí, hned všechny stromy zkvétají a na hřbitov, když ona vejde, zvony se sami houpají. A sotva do kostela vkročí, na svících plamen vyskočí. Když do svěcené vody sáhne, tu kropenka se otočí. Když kolenem se země dotkne, hned oltáře se otřesou. Kněz zapomene mši svou říkat a ministrant odpověď svou. Jen doříkej mši svatou, kněže ministrante, odpověď svou. Jen zvolna, zvolna, Magdaléno, svou poniž krásu velikou. Ji pro nikoho neponížím, proč pro vás bych ji snížila? Mně daroval ji milý pámbu, abych ji zjevně nosila. Král Dagobert. Dagobert, dobrý král, na Rubikatě sobě vzal. A svatý Eliáš řekl, o králi náš, slavný králi náš, gatě na ruk máš. Ech, co král na to dí, to se zas na líc obrátí. Jak gatě převlékal, svou kůži trochu ukázal. A svatý Eliáš řekl, o králi náš, čert by tvoji pleť mohl ti závidět. Co král na to dí, to královna je černější. Dagobert, dobrý král, zelený frak si vzal. Krásný zelený frak si vzal. A světec Eliáš řekl, o králi náš, lokty svítíte, což to nevíte? Máš pravdu na to, král, ty dobrý máš, ten bych si vzal. Dagobert, dobrý král, si v zimě bradu zarůzdal. A svatý Eliáš řekl, o králi náš, měl bys mídlo vzít a bradu oholit. Máš pravdu na to, král, však kde bych na to groše vzal? Dagobert, dobrý král, u Antwerp honbu pořádal. A svatý Eliáš řekl, králi náš, chrabrý králi náš, vždyť se udýcháš. Máš pravdu na to, král, však to se zajít za mnou hnal. Dagobert, dobrý král, hned s každým do rovačky sedal. A svatý Eliáš řekl, o králi náš, velký králi náš, ty se zabít dáš. No to bys mohl pravdu mít, běž přede mne se postavit. Dagobert, dobrý král, od královny se šidit dal. A světec Eliáš řekl, o králi náš, není pochyby, nosíš parohy.
Co na to? Řekl král. Můj otec dřív je nosíval. A když umřel Dagobert, hned přilít pro něj čert. A svatý Eliáš řekl, o králi náš, čert si tě chce vzít, zpověď musí být. A král na to zaškytne, nemohl bys umřít místo mne? Otrávená markýza. Král v bubny kázal udeřit a svolat všechny paní. A první, kterou uhlídá, mu srdce láskou raní. Kdo je ta kráska? Pověz mi. Markýze se ptá na ní. A markýz jemu odpoví. To králi je má paní. Markýzi, mnej si šťastnější, svolení chceš-li dáti, já místo tebe čest chci mít po jejím boku spáti. O pane, nebýt králem mým, já musel bych se mstíti. Však vy jste pán a velitel, chci poslušen vám býti. Markýzi, nic se nehněvej, chci odměnu ti dáti. Chci francouzským tě maršálem ve bojiště jmenovati. Oblékni, paní krásný šat, pošitý drahokamy, na hlavu čepec krajkový, jak nosí dvorní dámy. S Bohem, má lásko, srdce mé, nutno se rozloučiti. Buď s Bohem moje naděje, je čas ke králi jíti. Král za bílou jí ruku vzal, v komnatu vedl paní, však ona ještě na schodech se zdráhá a se brání. Markýzo, kněžnou budete, nač slzy, naříkání. Nadevším stříbrem, zlatem mým, vy stanete se paní. Královna káže kytku vít, v ní samá lilie byla. A sladká vůně kytice markýzu utrávila. Král hrob ji kázal postavit benátským zdobytkovem a na hrob její nápis dal Markýzo krásná s Bohem. Anglická svatba. Francouzský král ten dceru měl jí do Anglie provdat chtěl. Mě braňte, bratři, v neštěstí a nedejte mě odvésti. Náš žoldnéř, kež by si mě vzal rač než anglický král. A když už měla svatba být, přes Paříž musel průvod jít a každá z dáma spanila, tam hořké slzy ronila, že princezna má vdána být, za Angličana jít. Když na loď měli nasedat, on chtěl jí oči zavázat, své oči jen si zavaž, sám si zlořečený Angličan. Když přes moře už musím jet, já chci je uvidět. A když z lodě vystupoval s ní, ze všech stran bubny, housle zní, pryč, bubeníci, houslisté z vás nikdo, žádný zajisté, jak hobojky ty nezahrál, co francouzský má král. Když k večeři pak vedlí, vzal chleba, že ji ukrojí. Jen pro sebe, ať krájí pán ten zlořečený Angličan. Mně přejde žízeň, přejde hlad, jen se naň podívat. A když už měli ulehnout, on ze střevíčku chtěl jízout. Jen nech mě být a zuj se sám. Jsi zlořečený Angličan, dost vlastních lidí sebou mám. Já posloužit si dám. Už dávno půlnoc nastala a kráska ještě nespala. Obrať se, dávej hubičky, můj Angličánku maličký. Když Bůh nás ráčil k sobě dát, musíš mě milovat. Vězeň. Měl dceru jednu žalářník tak krásnou. Bože milý, jak boží den, tak krásná je. Jednoho vězně miluje. I vstala, než se rozední, a rovnou k otci běží. A spod polštáře, kde on spí, mu vzala klíče vězení. Hned donesla ji milenci. Petře! Petříčku milý, teď pospěš, pospěš rychle ven, tvůj žalář je ti otevřen. Ven ze žaláře nepůjdu, nepůjdu, moje milá.
Ven ze žaláře nepůjdu, dokud já souzen nebudu. A jak tak spolu hovoří, tu soudce právě přišel. S královským přišel richtářem a zběřiči a s katanem. A dívka, když to viděla, hned k němu přistoupila, vrhla se k nohám soudcovým. Měj slitování s vězněm tím. A soudce vzal ji za ruku. Již vstaňte, milé dítě. Ten vězeň je už odsouzen. Dnes ještě bude popraven. Já ještě dneska zemřít mám. Buď s Bohem, moje milá. Můj prsten na památku vem. Buď šťastná s jiným milencem. Jiného hocha nechci znát. Petříčku, Petře milý. Jiného hocha nechci znát. Chci v náručí tvém dokonat. Na popravišti, když už stál a k smrti, když se chystal, ke katům obrátil se svým. Přikrejte milou pláštěm mým. Řekl soudce, když to uslyšel. Jak milují se něžně. Můj rozsudek už neplatí. Hned můžete je oddatit.